Ve studiu našeho eHive Parku vítám další dva hosty. Inženýra Ivo Vicenu, kandidáta věd. Dobrý den. Dobrý den. Je to nestor českých lesníků, který pracoval v lesích téměř 60 let a také pochopitelně hodně na Šumavě. A dále inženýra Jana Solaře. Dobrý den. Dobrý den. Také dlouholetý lesník, praxe 40 let na Šumavě a také v okolí Plešného jezera. Pane inženýre Vicenu, padlo tady, že vy jste vlastně inicioval toto oznámení, které mám tady v ruce. Jestli dovolíte, já budu citovat začátek. Podal jste ho na krajské státní zastupitelství v Českých Budějovicích. Sděluji, že v Národním parku Šumava dochází k značnému poškození lesa a přírody v důsledku nesprávného managementu a uplatňování neověřených postupů při zacházení s lesem a přírodou. Pochopitelně těch zdůvodnění je tam mnohem více. Jaký byl vlastně osud toho vašeho oznámení? Toto oznámení bylo vlastně teprve na další v pořadí, protože předtím jsem se s podobnými připomínkami k nesprávnému hospodaření v Národním parku obrátil nejdříve na ředitele Národního parku. Když to nemělo žádnou odezvu, tak na bývalého ministra Ambrozka. Když došlo k velikým finančním škodám, psal jsem třem ministrů financí. Když ani tam to nemělo odezvu, napsal jsem nejvyššímu kontrolnímu úřadu. Obrátil jsem se i na ombudsmana. A všechny tyto podněty zůstaly prakticky bez odezvy. Proto jsem se obrátil v roce 2008 s tímto oznámením na policii a krajské státní zastupitelství. A musím říct, že to šetření těchto orgánů policie a státní zastupitelství trvalo téměř 3 roky, že bylo nakonec odloženo jako nepodložené a dokonce mě v tom posledním dopise vrchní státní zastupitelství na moji stížnost napsalo, že můj pohled na Šumavu je laický, tedy prakticky, že tomu nerozumím, a že bylo odvoleno odloženo a že mě doporučují, abych další oznámení tohoto druhu už nepodával, že ho oni v případě, že bude podán, už nebudou šetřit. Dobře, názor pana inženýra, který pracoval na Šumavě 60 let jako odborník, je považován za laický. Pane inženýre, jak vy se díváte na to, jak se hospodařilo v Národním parku Šumava? Vy žijete uprostřed Šumavy v Nové Peci. Já bydlím v Nové Peci, žiji tam teda, pracoval jsem a 40 let tam i žiji. A celkem se na to dívám velice špatně, protože nejenom z hlediska ekonomického, ani z hlediska estetického, z hlediska selského rozumu, prosím, mě to neštimuje, tyhle ty věci. A vadí mě to, protože bydlet vlastně pod suchou Šumavou je nepříjemné. Vadí mě, že plno odborníků, takzvaný v uvozovkách, se do lesařiny pletou a kritizují, protože kritizovat dneska umí kdekdo. A že teda se takový pseudoodborníci do té Šumavy montují, jestli to je lékař, nebo jestli nic nemám proti těm odbornostem, ale nebo divadelní kritik. A takže tyhle ty věci mě vadí. Já jsem pracoval vlastně 40 let u Vojenských lesů, který považuji za organizaci tu nejlepší, jakou člověk asi z lesnického hlediska mohl poznat. A když to vidím, to nehospodaření na té Šumavě, tak mě to opravdu vadí a proto zastupuju tady občany, většinu občanů Šumavy, aby prostě přispěl nějakou dovýmku za tu zelenou Šumavu. Pane Pohanko, jaké byly další právní peripetie kolem toho oznámení pana inženýra Viceny? Tak jak již tady předeslal pan inženýr Vicena, skutečně je to ten jeho podnět, to nebylo ani tak trestní oznámení jako podnět pro šetření hospodaření a té škody, tak ten podnět byl odložen. Pan inženýr Vicena v určité fázi toho takzvaného prověřování, to říkám schválně takzvaného, se obrátil na naší tehdejší advokátní kancelář se žádostí o právní pomoc v této záležitosti. A já musím konstatovat, že
To šetření, které tam policie pod dohledem státního zastupitelství v Prachaticích prováděla, tak se domnívám, že skutečně tam vůbec nebyla vůle zjistit skutečný stav věci. A takovou perličku jenom bych chtěl říci, že pan inženýr Vicena tu škodu v oznámení vyčíslil asi na 10 miliard korun. Policie si nechala zpracovat oponentní posudek zhodu okolností a paradoxně od kolegy, který zde byl před chvílí, od pana inženýra Simona. A ten posudek vyzněl řádově v několika desítkách miliard ještě hůř. Ten posudek, pokud je mi známo, snad ani nebyl založen do příslušného prověřovacího spisu policie České republiky a jaksi někam zmizel. Takže takový byl asi postup policie. Je pravda, co říká paní inženýr Vicena. Já jsem se v rámci dohledu obrátil i na vrchní státní zastupitelství v Praze a ten výsledek byl takový, jak již tady bylo řečeno, v podstatě se nic nezjistilo a další podnět, který by následoval, již šetřit nebudeme. To znamená, že ten posudek, který měl být oponentní, ještě silnějšími argumenty potvrdil to, že pan inženýr Vicena má pravdu. Ta škoda, kterou pan inženýr Simon vyčíslil v rámci oponentního posudku, jemuž byl zadán policií České republiky, asi v úmyslu nebo v představě, že v podstatě zneguje ta tvrzení pana inženýra Viceny, tak vyzněl ještě v horších číslech, co se týče škody, než samotné to podání pana inženýra Viceny. Pane inženýre Viceno a pane inženýre Solaři, jak se v dávné a nedávné minulosti řešila problematika kůrovce? Ještě bych doplnil k těm trestním nebo k tomu šetření policie. Když jsem podával to oznámení, tak jsem tehdy skutečně vyčíslil tu škodu asi na 11 miliard. Ale než se dořešilo za 3 roky to podání, tak se kůrovec vyrojil 9krát. A tedy ty škody se za tu dobu tou měrou taky zvětšily. K té otázce, jak se hospodařilo dříve, platila taková zásada, že když se objeví jeden kůrovcový strom, že se porazí a asanuje, odkorní a kůra se zlikviduje, aby se brouk nešířil. Pokud došlo k takovému napadení v nepřístupných místech, třeba nad Plešným jezerem nebo na Trojmezí, tak se strom pokácel, odkornil a kmen se nechal tam a ty kmeny jsou tam k vidění dodnes. Tím se zabránilo tomu, aby se kůrovec nerozšířil. Tento způsob byl praktikován prakticky asi 150 let, kdy ty lesy byly označeny jako lesy ochranné. Respektovali je všechny minulé režimy, dodržovali se za Rakousko-Uherska, dodržovali se za první republiky, za druhé republiky, i dokonce za okupace i po válce a přestali se dodržovat vznikem Národního parku pod dojmem toho, že se jedná o nějakou novou metodu nechat přírodu přírodě. Ale ty výsledky toho, ty jsou pro dnešní generaci i mnoho generací příštích otřesné. Už jen kůrovec se nepřestal chovat tak, jak se chová. Jak se na to díváte vy, pane inženýr? Já se na to dívám samozřejmě stejně, protože ten kůrovec je jako nějaká infekční nemoc, která prostě musí někde zasáhnout a musí někdo toho kůrovce zastavit. Jestli mi dovolíte, já bych se tady jenom zmínil o tom, že v loňském roce nebo předloňském roce na Šumavě se náhodou našel pařez, který patřil stromu, který měl 559 let. To je prostě to, co se teda udělal, a ten sežral kůrovec, pochopitelně. Takže si myslím, že jsou to zločiny těch stromů, které jsou tam starších 500 let, je určitě víc. Takže si myslím, že i to je takovej zločin vůči tomu lesu, vůči té přírodě a vůči celkovému dění na té Šumavě, protože ta Šumava konkrétně kolem toho Plešného jezera vlastně ty lesy vyrostly na skalnatým podloží a
ta délka toho vývoje, toho stromu je daleko větší než někde v nějakých nižších podmínkách. My, lesáci, my nemáme tu výrobní dobu tak krátkou, jako mají třeba zemědělci. U nás to trvá minimálně 100 let. To znamená, že my už, co tady sedíme, tak se nikdy asi nedožijeme nějakého pořádného stromu. Takže v tom je celá ta tragédie, která přispěním těch, já bych řekl, lidem, kteří jsou třeba fanaticky ochránci přírody, dopadla tak, jak dopadla. Jinými slovy, ta chyba se potom tím dlouhým cyklem jenom násobí. Samozřejmě. A ani v naše vnoučata možná se nedočkají nějakého vysokého nebo staršího porostu, staršího lesa. Pane doktore, týká se to jenom Šumavy, tento problém? Tady ten problém Šumavy a kůrovce má obrovský dopad na ochranu přírody v celé České republice. Nedávno jsem zachytil zprávu, že středočeský hejtman Josef Řihák odmítá vyhlášení Národního parku Křivoklátsko s odkazem na negativní stanovisko starostů, kteří, já teď volně cituji, mají hrůzu z toho, že až se zase ujmou moci nějací zelení fanatici, tak bude následovat Křivoklátsko osud Šumavy. Ono to tak přesně není, ta skladba lesa je tam jiná, ale je vidět, že z toho pohledu politického ten dopad je obrovský. A tady musím jednoznačně odmítnout to elitářské pojetí ochrany přírody, jak ho razí dneska hlavně politici z TOP 09. Tudy cesta prostě nevede. Nemůžeme oddělit člověka od přírody a udělat z ochrany přírody do čeho nemají co třeba mluvit starostové. Tudy prostě cesta nevede.